Dobrý večer ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře byla dnes 11. listopadu 2012 za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. Královské číslo 55. 1, 3, 5, 8, 13, 16, 17, 19, 22, 32, 36, 52, 58, 63, 69, 71, 74, 78 a 79. Šance 1 591 863. Záznam losování můžete sledovat na www.saska.cz. Znáte nějakou jinou hru, kde je denně hlavní výhrou až 100 milionů korun?